Zámečnictví Nekon vám nabízí výrobu ocelových konstrukcí z nerezové oceli. Na vaše přání zhotovíme zábradlí, schodiště, nábytek, vozíky, pojezdová vrata a další zakázkový sortiment. Pro farmaceutický a potravinářský průmysl vyrábíme potrubí z nejkvalitnějších nerezových ocelí, svařováním v ochranné atmosféře. Jistě vás překvapíme výhodnou cenou, vysokou kvalitou a ochotou udělat vše pro spokojenost našeho zákazníka. Těší se na vás Jan Folbrecht, zámečnictví Nekon.